Hezký den, maminky! Dnes vám představím kočárek Cruise od společnosti Mamas and Papas. Ukážu vám, jak vše na kočárku funguje, ale vy, kdybyste měli jakýkoliv další dotaz, tak se nebojte a napište nám do komentářů a my vám odpovíme. Hlavní předností golfového kočárku Mamas and Papas Cruise je to, že je velmi skladný a také to, že je velmi lehký. Sedátko kočárku je polohovatelné, kde vzadu stačí zatáhnout a opěrka si jde dolů. A naopak, když chcete vytáhnout, tak zase vajíčko zatáhnete a máte dítě nahoře. Sedátko kočárku je vybaveno pětibodovými bezpečnostními pásy, které se velmi snadno zacvakávají a dítě je tam krásně upevněno. Vycvakáváme opět zase jednoduše. Šup. A je to. Dále tady máme i polohotovenou část na nožičky, která se jenom po stisknutí tlačítka dá dávat nahoru, dolů, kam to přesně potřebujete. Pokud děťátko spí a je menší, tak to můžete mít nahoře. Pokud je větší, už má delší nožky, tak to samozřejmě má takhle dole a nožičky má hezky opřené tady o tento gumový pásek. Střížka kočárku je z moc příjemné látky, která nepropustí vodu ani sluneční paprsky, takže vlastně vaše děťátko krásně ochrání. A co je moc fajn, tak je tady samozřejmě průhled, abyste si mohli vašeho chlapečka nebo holčičku hezky zkontrolovat, jestli spinka nebo jestli co tam dělá v tom kočárku. Co se týče koleček a brzdy, tak vzadu klasická brzda na šlápnutí a když chcete odbrzdit, tak jenom nahoru. Vepředu máme kolečka, která jsou otočná a dají se i zaaretovat. Takže by se hnou jenom minimálně a zároveň je kočárek i odpružený. Tak kočárek má akorát tak velký košík na to, aby se vám tam vešel menší nákup, případně nějaká ta náhradní plena, nebo věci třeba na pískoviště, kyblíček, lopatka, hrabičky. Součástí balení kočárku je i parádní držák na pití, na nějakou tu vaši kávičku nebo smoothie, cokoliv máte rádi. A potom je to pláštěnka, která je vyrobená z takového toho pevnějšího materiálu, žádný šustáček. A úplně nádherně sedí na ten kočárek a dole, co se mi líbilo, že se přichytává na takový šroubek, nebo jak to mám říct, na to se to přichytne a ta pláštěnka se vám ani nehne. Přičemž boty dítěte můžou krásně být přikryté takhle ještě tou pláštěnkou. Takže to beru jako velké plus tohohle kočárku. Skládání kočárku je takové klasické golfové, tedy povolíte, se šlápnete a pak už jen tlačíte hole k sobě a dáváte dopředu. A tady pojistka se vám zaklapne a to zaručí to, že se vám kočárek už nerozloží. Takže teď byste ho teoreticky mohli také chytit a dát do auta, případně doma uložit někam do skříně, do komory, kam si kočárek normálně ukládáte. Celkově bych kočárek doporučila spíše do města nebo na nějaké hladší povrchy. I přesto, že je trošku odpružený, tak přece jenom si nemyslím, že by to byl zrovna kočárek do lesa. Co se mi na kočárku moc líbí, jsou barevná provedení stříšek, potom doplňky, to znamená držáček na pití, protože ten nebývá u každého kočárku, musíte si je většinou dokoupit. A co si většinou musíte dokoupit, tak jsou i pláštěnky a tahle pláštěnka je opravdu moc pěkná. Co bych kočárku vytkla, tak to je systém toho sklápění zádové opěrky, který mi přijde takový příliš jako náročný. Vím, že jsou i lepší sklápěcí systémy, ale to je taková asi drobnost.